1534 zmiňování s predikátem z Ropice. Čili to je první bod, kdy můžeme říct, že někde tady v Ropici, prostě už bylo nějaké sídlo nebo nějaký objekt, tvrz, hrádek, dvůr, kde oni sídlili a psali se pod. Ti sopkové skorní tady vydrželi neuvěřitelně dlouho. Oni tu Ropici prodali asi až kolem roku 1675. Takže takřka na konci 17. století, takže tady vydrželi takřka čtvrt tisíciletí. Když už tady sídlíte čtvrt tisíciletí, tak se dá předpokládat, že tady opravdu i bydlíte. Čili je určitá predikce, že tady někde to sídlo bylo. Ale do dneška nejsme schopni, nebo obecně historikové nejsou schopni říct, kde přesně to bylo. Jestli to bylo někde tady ve svahu, na druhé straně dědiny, kdekoliv. Ale tím, že oni sídlili kontinuálně 250 let tady, tak se dá uvažovat, že to mohlo být někde na místě tohoto zámku. Neexistuje však o to důkaz. Ti sopkové jsou s predikátem z Ropice zmiňováni několikrát. V celém průběhu 16. století, v roce 1599, je dokonce zmiňován dům sopka Skornic v Ropici. To samé v 17. století. Ale oni se na konci toho 17. století dostali do ekonomických problémů a museli to panství celé prodat. A prodali ho, teďka vám neřeknu přesně jméno, na krátkou dobu ho prodali v rodu Prekelových, ale ti tady vydrželi asi jenom 7 let, protože už v roce 1683, což je doba dávno po konci 30. války, císařství už vládli dědové budoucí císařovny Marie Terezie. A v té době to koupil rod Saint-Genois. Byl to původně francouzský rod, který se k majetkům dostal právě do České republiky po bitvě na Bílé hoře. Měli nějaké peníze, měli kontakt na habsburskou monarchii a mohli si dovolit koupit toto panství. A právě v tom roce 1683 se uvádí, že sídlo i z Ropicí koupil Filip Saint-Genois. Čili zase důkaz, že zde nějaký zámek byl. Ale byl to tento zámek, nebo bylo to nějaké sídlo jinde, zase nevíme tady to. Jediné, co víme, je, že právě rod Saint-Genois postavil ten první hmatatelný zámek, kde už se můžeme my nyní pohybovat. To je tohleto celé hlavní křídlo, to průčelní, které vzniklo buď ještě na konci toho 17. století, anebo na počátku toho století 18. Byla to jednoduchá obdélná budova, která mohla využít nějakou starší zeď něčeho staršího právě z těch sopků Skornic. Protože pokud ti sopkové Skornic tady 250 let byly, tak to nebyla původně třeba nějaká, no původně tam hlavně nějaká dřevěná tvrz. Ale prostě modernizovali, ta gotika přešla v renesanci, ta renesance v nějaké rané baroku, už to nebylo prostě opevněné sídlo, už to mohlo být prostě nějaký kamenný dům v rámci nějakého dřevěného dvora. Takže na tuto starší stavbu ti Saint-Genois patrně navázali a postavili tohleto křídlo, které dneska vidíte, do úrovně patra A krát B, jednoduchý obdélník. Asi jim to nestačilo. Zbohatli a další, asi třetí generace těch rodů Saint-Genois se rozhodla, že ten zámek rozšíří. Ten zámek rozšířili o to zadní křídlo. Stalo se tak patrně kolem roku 1770. Důkazem toho je to, že jsme vlastně při té rekonstrukci našli, když jste šli do toho schodiště, našli jsme nad portálem ten datum 1770 a číslo 1. To znamená, že v tom roce Marie Terezie přikázala číslování domů v obcích, takže zámek dostal číslo popisné 1 jako nejdůležitější obec, nejdůležitější budova v obci a ti majitelé si to vyvedli na té fasádě. A zároveň na základě dendrochronologie, což je věda o datování dřeva pomocí nějakých letokruhů, jsme zjistili, že celý krov byl vystavený ze stromů pokácených v letech 1772 až 73. Takže my víme, že celý ten krov elkový
pokryl už budovu v tom Elku. Takže víme, že předtím, mezi tím rokem 1770 až 1773, sám Genoa udělali nějakou velkou přestavbu, která tomu dala ten pozdně barokní háv tohodle dnešního půdorysu. Byla tady strašně jedna zajímavá věc. Na to upozorňovali už třeba památkáři ještě předtím, než my jsme to koupili. Že se tady objevují v těch různých substrukcích, tady byly popadané ty stropy, trámy, všude možně, se objevují atypické trámy, které měly takové lehké profilované zdobení. A už na to upozorňovali, že by to mohlo být něco zajímavého staršího. My jsme nechali ty trámy datovat v Brně a přišlo se na to, že v tomto zámku, který prostě byl postavený, dejme tomu 1720 až 1770, tomhle tomu půdorysu, se najednou vyskytují mnoha kusech trámy, které byly pokáceny, nebo které jsou ze stromu pokáceny v letech 1526 až 35. To je vlastně o více než 200 let starší dřevo, než by tady ten zámek měl být. Studovali jsme to, snažili jsme se přijít na to proč, no a s pomocí lidí z Národního památkového ústavu i různých regionálních odborníků jsme přišli patrně na to, že v Ropici byl původně dřevěný kostel. Ten dřevěný kostel byl několikrát upravovaný, přestavovaný, ale v roce cirka 1805, to už byla tehdy po rodu sám Genoa majitelkou ropického panství baronka Gabriela Celesta z Celestinu, se rozhodla ten starý dřevěný ropický kostel přestavět na nový reprezentativní zděný kostel. Postavila v současném místě ten nový zděný kostel, vedle dožíval pro věřící ještě ten historický dřevěný kostel. Můžete si ho představit třeba jako kostel v nedalekých Gutech, která svého času originální. Úplně stejná konstrukce, stejná stavba, typická, renesanční, možná nějaké starší gotické. Jakmile začala věřícím sloužit ten nový kostel, baronka nechala starý kostel rozebrat. Tehdy si myslíme, že ona zároveň už dělala v té hotové zámecké budově nové úpravy. Dělala tady ty různé ozdobné stropy ve v celém patře. Takže je logické, že pokud to byla dobrá hospodyně nebo hospodářka, takhle spíše hospodářka, tak využila dřevo, které měla tady 100 metrů za plotem doslova a prostě ty nové stropy udělala z toho starého dřeva, které použila. Proto ty trámy, ozdobné, profilované, datované někdy do období prostě té renesance, té první poloviny 16. století, se ocitly na zámku o takřka čtvrt tisíciletí mladší. To byla jedna taková prostě zajímavá věc, že i ti naši předkové uměli trošičku recyklovat, když to tady říkám. Ti Celestové, respektive ta baronka Gabriela Celesta, se věnovala hodně spíše těm vnitřním úpravám, protože ten zámek už tu svou podobu měl, s tou mansardovou střechou, s tou fasádou přibližně dnešní podoby, ale jí je přisuzováno autorství tohohle čestného dvora, čili jak sýpky, pozdně barokní, respektive už klasicistní, tak toho takzvaného panského domu, i té kuměrny v čele, i té sochy panenky Marie. To je všecko její dílo. Ty budovy jsou cirka rok 1793-95, teď si nepamatuju, která je mladší, která je starší, přiznám se. A ona byla hodně vzdělaná žena, takže tady byla knihovna, tady byla, fakt věnovala se té výbavě, co to šlo. Ona však byla bezdětná a to odkázala ropické panství rodu své, myslím si, že neteři, baronce Zoe. Baronka Zoe, stejně jako baronka Gabriela Celesta, byla velmi vzdělaná žena, podporovala kulturu, umění, ale zase byla bezdětná. Takže ona to zase to panství převedla na svého synovce, že adoptovala ho a tehdy získal ropické panství baron Emanuel Spence Boden, který zde žil a fungoval až do roku 1926. Z jeho doby pochází především už jakoby utilitární, moderní úpravy, které se věnovaly spíše jakoby komfortu. A stejně tak
tam se nějak nedařilo, asi co se týká mužského dědice. Stejně tak baron Emanuel Spensboden neměl děti, takže i on to panství následně převedl zase na svého adoptivního synovce, barona Hermana Kinburga, který se na tu počest začal psát Kinburg Spence. Ti Kimburgové, můžete vidět, stejně jako Gabriel Celesta a San Genoa, mají hrobky tady na místním hřbitově. Celestové a San Genoa mají ty zděné budovy v rozích a Kimburgové mají mramorovou černou desku, kterou můžete vlastně z nich už to zjistit. Ti poslední majitelé Kimburgové zde bydleli, až to byli Němci, tak údajně byli v rámci regionu poměrně oblíbení, jako relativně slušní zaměstnavatelé, věnovali se modernizaci zámku, za nich byla přivedena do zámku voda, elektřina, byl vytvořený nový záchod. A za nich byla vytvořena nádherná kovaná brána, která kryla ten hlavní vstup. Možná, že si někteří z vás třeba toto pamatují, nebo z historických fotek, než byla ta brána potom později ukradena a nenávratně tím pádem pro nás ztracena. Tím, že ti Kimburgové byli, spekne takhle. Ten baron Kimburg Hermann zemřel v roce 1942. Ten měl syna. Měl syna Jana, který byl jako Němec samozřejmě odvedený do Wehrmachtu, do německé armády, ale uvádí se, že se v té válce ztratil. Nikdo neví, jestli zemřel, nebo prostě uvádí se, že asi zemřel, prostě se ztratil v té druhé světové válce v roce 1944 nebo 5. No ale tím, že vlastně to neměl kdo zdědit, tak ten zámek s celým panstvím zabrala německá říše. Rok 1945 Německo prohrálo válku, čili všechno, co bylo německé, převzal a zkonfiskoval československý stát. No a v té době bohužel nastala doba naprosté zkázy a degradace celého panství Ropice, celého hospodářství, celého zámku. V roce 1945 zde byla nastěhovaná mateřská školka, myslím si česká i polská, nejsem jistý, jak to tady bylo. Byly tady zřízeny právě účelově učebny, byty pro učitele, byly tady udělány nějaké druhotné kuchyně, jídelny, tyhle ty věci tady měly být podle popisku vytvořeny. No ale jakmile byla postavena kolem roku 1960-1961 nová škola a ty třídy, učitelé se tam všichni přestěhovali, tak se nevědělo, co se zámkem dál. Dostal ho údajně státní statek Hnojník. No a ten tady nastěhoval nějaké zaměstnance. Ti zaměstnanci k tomu tak i přistupovali, že to je prostě jakoby majetek všech, čili začalo se rozebírat, co se dalo, začalo se pálit, co se dalo, podlahy, obložkové zárubně, ztratila se ta barokní balustráda kolem schodiště, ztratila se ta kovaná nádherná mříž. V momentě, kdy to ti obyvatelé vybydleli, tak už tady ani nechtěli vlastně bydlet, takže se vystěhovali, zámek sloužil jako kurník, prasečák a posléze tady už ani ty prasata nechtěli bydlet, protože ten zámek byl v tak špatném stavu, že opravdu hrozilo umrtí těch cenných prasat. To už se pohybujeme cirka v těch 80. letech 20. století. Přišel rok 1989, politická změna. Zámek se jako bývalý státní majetek dostal do kolečka různých restitucí, privatizací. Na počátku 90. let měla o zámek zájem údajně nějaká firma, která zde chtěla udělat nějaký luxusní hotel. Ten projekt se údajně nějak slušně rozjel, ale bohužel zámek se dostal v rámci privatizací, nebo respektive o zámek, v rámci privatizace dostali zájem dvě paní z Bašky u Frýdku, které si řekly, když nám nevrací naše původní lesy, tak si vezmeme zámek. Takže ta firma, co tady chtěla udělat hotel, řekla, bohužel, my teda od toho odstupujeme. Dámy dostali zámek i s různými pozemky kolem, v životě tady fyzicky nebyli, v životě tady nedali ani korunu do zabezpečení zámku. Zámek naprosto během těch 90. let úplně radikálně výrazně schátral. Tím, že byly ukradeny veškeré okapy z vody, začala degradovat střecha, a v momentě, kdy vám začne degradovat střecha, tak je doslova konec s tím domem. Začne něho téct.
Byla tady jednoduchá střecha z obyčejných tašek, takže ty tašky se začaly strašně padat. Do zámku začalo téct, sněžit. A vlhkost udělala svoje, nastoupila tady dřevomorka, která rozežrala všechny ty dřevěné konstrukce. Zámek začal padat doslova sám ze sebe. No a posledním takovým hřebíkem do rakve byl deštivý červen 2009, kdy vlivem právě dlouhodobých dešťů spadla celá tady ta čelní průčelní část a strhla sebou i čelní fasádu, byly probořeny veškeré klenby a takhle vlastně už začal ten pomyslný konec zámku. Už i veškeré úřady, jak stavební úřad, tak památkové úřady už byly smířeny s tím, že bohužel nejde nic dělat, maximálně, že vezmou jako vzorek nějaké okenní křídla, že z těch zdí vyrvou nějaké poslední kusy kamenných ostění a že nezbyde nic jiného než papírové plány a pár historických fotografií. V této době právě se na scéně objevují mý bývalí kolegové a šéfové, kteří od jedné z těch soukromých firm, která to po těch dámách z Bašky měla, dostala se do exekuce, tak oni to koupili v dražbě veřejné. To byl podzim 2010 a na jaře 2011 jsme tady s četou řemeslníků, zedníků, tesařů nastoupili a v podstatě tady jenom první rok se jenom vyklízelo, jenom se řezaly trámy jako plesnivé a to jel jeden kontejner se sutí a s plesnivým dřevem na skládku za druhý. Takže teprve v tom průběhu těch let 2012 až 2015 se tady začalo opravdu něco dít. Začalo se tady z této části přes ten hlavní sál. Postupně se ta střecha obourávala, dělala úplně nově. S tím, že se končilo cirka v tom roce 2015 tady na zámku, aby se dostal do této hrubé podoby. Pak se řemeslníci přestěhovali na tu klasicistní sípku, ale bohužel už na ten panský dům se nedostal. Ten je naštěstí v nejlepším stavu, ale už se ani nedostalo. Já jsem potom firmu opouštěl právě na jaře roku 2019, kdy celý ten areál byl v tom stavu, v kterým byl, který ho známe teďka. Takže od toho roku 2019, 3-4 roky, se tady už mimo mě nedělo nic. Já jsem tady po takřka 5 letech taky poprvé. Jsem příjemně překvapený, že měl jsem větší strach, co se týká toho stavu zámku, že tady bude nějaká vlhkost, už tady začne zase nějaká degradace, ale vypadá to dobře. Poslední informaci teďka mám, že snad se zámek nabízí za nějakou částku veřejně v realitkách, tak doufejme, že se najde nějaký správný blázen, který ten zámek opraví úplně do té finální podoby, dá mu nějakou vhodnou funkci, která už bude buď ať už bude jako veřejně pro lidi, nebo prostě bude to třeba nějaká veřejná instituce, škola, sanatorium, léčebna, cokoliv. Mí nebo budoucí prostě budou jacíkoliv. Dali do té budovy, do té obnovy obrovské nemalé miliony. A hlavně z Ropice ten zámek nikdo nevezme.